vám chtěli rozloučit, ale než to úplně uděláme, tak bych chtěla ještě jednou poděkovat všem, kdo se podíleli na tom, že se dnešní desítka mohla uskutečnit. Většinou jsem vám to napsala do programu, protože já mám tu vždycky hroznou trému a pokud toho zapomenu, tak když to napíšu, tak už je to daný, ale může si to každý přečíst, když už ty emoce vyprchají. Ale každopádně bych jsem za mnou chtěla pozvat naše dva speciální hosty, Saha Daromíra Říkovou z Hradce Králové a Šárku Černou, která je momentálně v Praze, protože já jí moc děkuji za to, že nám přijeli. Chtěla bych se ještě poprosit dvě děvčata, kterými v posledních letech velice pomáhají a já vím, že bez nich by vlastně ani rozvoj další jako studia nebyl možný, tak bych se pozvala Hanku a Dávinu. Jestli kde tady jsou. Moment překvapení, ale to přijde hned. Chtěla bych poděkovat všem vystupujícím tanečnícím, protože myslím, že pro některý z nich to byla opravdu síla a vám děkujeme za podporu a